Hostem DVTV bývalý byl vyselen v Rusku a ve Spojených státech amerických Petr Kolář. Dobrý večer. Dobrý večer. Skutečně jsme na Prahu třetí světové války. To jste řekl, pane Koláři, dnes novinkám CZ. Obávám se, že pokud nezastavíme... Tu válku na Ukrajině, tak se může rozrůst do nebývalého rozměru, do, vážnej, do vážných konsekvencí. Může to být světový konflikt, ale zatím to tak nevypadá. Já jsem, než jsem přišel k vám, ještě slyšel kousek projevu amerického prezidenta Bidna. Musel jsem to vypnout ve chvíli, kdy říkal, že americké jednotky se nezúčastní, nezapojí se do boju na Ukrajině. Ale budou posilovat východní křídlo na to a budou bránit spojence v NATO. Takže teď asi opravdu nikdo nechce dát Putinovi záminku k tomu, aby rozpoutal konflikt, který bude třeba jaderný a světový. Americký prezident Joe Biden také hovořil o tom, že Spojené státy americké tedy omezí možnost Ruska být součástí světové ekonomiky. Hovořil o zmrazení aktiv v bankách, hovořil, hovořil o omezení přístupu Ruska k novým technologiím, o zamezení možnosti Rusku obchodovat v dolarech, v librách, ale zatím tedy nejde o, o vyřazení Ruska z toho mezinárodního platebního systému SWIFT. Ale hovořil o tom, že ta plánovaná opatření jsou silnější. Bude to stačit? Obávám se, že ne. Tedy nebude to stačit k tomu, aby Rusko zastavilo své operace na Ukrajině. Myslím si, že teď asi nemusíme se obávat toho, že by ten konflikt, který je na Ukrajině, překročil její hranice směrem k nám. I když vyloučit se nedá nic, Putin se chová opravdu jako šílenec a ten ekonomický dopad na Rusko se projeví, projeví se v nějakém možná kratším horizontu, určitě dlouhodobě, ale jeho operace na Ukrajině to nezastaví. Co by zastavilo? Zastavilo by to, co by potom mohlo vést k tomu rozšířenému konfliktu. To znamená zapojení se přímo do bojů na Ukrajině a přímá pomoc ukrajinské armádě. Putin varoval, že pokud se zapojí třetí strana, tak ponese strašlivé následky. On jako představitel jaderné mocnosti pravděpodobně tímto naznačoval, že může dojít právě k využití jaderného arzenálu. My nevíme, co opravdu je všechno připraven a schopen udělat. My jenom víme, že lže, jako když tiskne. Uh, a to není poprvé, už tehdy, když obsadili Krim, tak říkal, že tam nejsou žádní ruští vojáci, které potom v zápětí rok na to osobně vyznamenával a chlubil se tím, že řídil operaci GRU sám. Uh, teď znovu uh, lže, víme, že ten projev, který přednesl uh, ne ten pondělní, ale ten, co byl. Uh, publikován v souvislosti s invazí přímo, byl vlastně předtočen už pondělí a mezi tím, co tento projekt natočil a došlo k invazi, tak nám říkal, že ještě stále je možnost na, diplomatická, na diplomatické řešení krize, přitom už musel vědět, že vlastně to nechce. Takže co tedy by bylo tím krokem, který by mohl Ukrajinu tedy zachránit před tou invazí, co by zastavilo to invazi? Ptám se na to, jak by podle vás Západ měl postupovat, aby postupoval dostatečně razantně, ale zároveň, aby nenatlačil Rusko do kouta natolik, že by se Putin uchylil ještě v vozovkách k šílenějším agresivním aktům. No, my bychom potřebovali mít uh, nějakého uh, psychotronika nebo někoho, kdo se dokáže napojit mm -hmm. telepaticky na mysl uh, prezidenta Putina. A aby nám řekl, k čemu všemu je tedy připraven a co všechno je odhodlán udělat. Já si myslím, že my, my bychom měli velmi zvážit to, jestli skutečně nepodpoříme tu obranu Ukrajiny proti ruské invazi, třeba ze vzduchu. Já jsem o tom už dneska mluvil, nevím, jestli přímo s vašimi kolegy, ale zmínil jsem to v jednom ze svých rozhovorů, nebo víckrát, když jsem říkal, že bychom nemuseli mít své vojáky přímo na bojišti na Ukrajině, ale mohli bychom pomoci chránit ten vzdušný prostor nad Ukrajinou z našeho území. Kdyby to už naše, by ale mohlo být vnímáno jako ten mohlo by, vstupu. Vlastně mohlo do by, toho konfliktu, který by mohl pak eskalovat v ten globální. Mohlo by, ale to bychom potře právě potřebovali vědět, jestli Putin je skutečně odhodlán k tomu, aby rozpoutal světovou jadernou válku. E, my to nevíme. E, a zároveň víme, že sankcemi a e, podporou e, pouze logistickou a materiální asi moc té ukrajinské armádě proti té obrovské přesile nepomůžeme. Takže teď můžeme se jenom dohadovat, jak dlouho bude trvat, než tedy dojde k obsazení Kyjeva. Nějaké odhady mluví o neděli. Zaznamenal jsem, když jsem sem přicházel, že byl nějaký návrh na krátkodobé příměří ze ruské strany, kdy jak si mají dát Ukrajincům šanci se vzdát což nepředpokládám, že Ukrajinci udělají. požadují, a... aby tedy Ukrajina přijala ten neutrální status a aby garantovala, že tedy nevstoupí do západu evropských světových struktur. No, tak víte, ten konflikt běží od dnešního rána, od pěti hodin, pokud se nepletu. A my máme dost smíšené zprávy z Ukrajiny. Zajímavé je, že zdá se, že na východě se celkem daří bránit Ukrajincům e, ruské invazi, zatímco nebyli připraveni na západě. Ten útok je veden ze všech možných směrů a, a tam, kde tedy už nějaká zkušenost s ruskou e, intervencí vojenskou je, tak tam se daří celkem e, Rusům bránit z postupu, ale nedaří se to na západě. E, takže dochází k jakému si obklíčení, e, je to něco, co e, prostě je nečekané v jistém smyslu, a my teď neumíme vlastně odhadnout, jak dlouho ta operace ruská může trvat, jak tam budou ztráty. My nevíme, do jaké míry jsou Ukrajinci na to připraveni a víme nějaké, o nějakém odhodlání se bránit, ale to se může velmi rychle změnit. Co ale také nevíme, je jaká je morálka té ruské armády.